sekundy DSP Hledecká na první místo. Tak to byla strhující jízda. Krása, krása. Já bych vyzvedl tu spodní část trati, tam o něco ztratila, ale prostě krásně zkušeně. Ono bylo vidět, jak do cíle jít, že krásně jedou rovně, vůbec jí nesekla hraná, bylo to perfektní. Co na plán, mně se zdá, že Ester teď už skutečně dozrála do té absolutní světové špičky. Tak to je opravdu něco neuvěřitelného. Tréninky před druhou sezónou se povedly. Jilka Štuhecová je první gratulantkou pro Ester Hledeckou, která přijela do cíle. A ano, skutečně vede s náskokem 35 sekundy. Je Ester Hledecká na první pozici, tady je Tomáš Bank. Už má telefon v ruce, to je dobře, za mnou chvíli budeme volat po jedné třicítky, aby nám nabídl první komentář k tomuto skvělému výkonu. Zámko třeba na mistrovství světa nebylo až tak ono. A teď tady vidíme českou lyžařku na pozici vedoucí závodnice. 29 má lyžařských fanoušků a tady to vidíme. Ester Hledecká, česká reprezentantka, a my už bychom teď měli být živě ve spojení telefonicky z Kanady s jejím trenérem Tomášem Bankem. Tomáši, pro vás dobrý den, pro nás dobrý večer, slyšíme se do Lake Louise. Ano, slyšíme. Dobrý večer, tak jaké jsou ty první myšlenky, které se vám teď honí hlavou? No tak takový, já nevím, tak to samozřejmě šťastný a Ester předvedla perfektní výsledky, předváděla z tréninku. A dneska se sešly všechny pasáže, v tréninku občas něco vyhrála, nějakou pasáž a dneska to všechno poskládala. A měli jsme ještě štěstí, protože asi tak 5 minut po ní, ano? Ano, slyšíme a posloucháme se tím. Ano, a mě tady pípají SMSky hrozně. A takže se to sešlo všechno a měli jsme i štěstí, že ta mlha, která přišla teď zrovna, tady na tom Fishnetu, takže přišla o 5 minut později, jinak by to bylo to. Tomáši, ode mě velká gratulace, štěstí ke sportu patří. Já mám jenom takový dotaz, co budete zlepšovat do dalších závodů, třeba zítra nebo do Super G? Tak podíváme se na video, zjistíme, jaký pasáže třeba neprojela tak rychle, pokud takový byly. A uděláme krátký rozbor videa, tu linii už víme, v podstatě od prvního tréninku už máme celkem dobrý plán. Ondra udělal velmi dobrou práci při rozboru videa a samozřejmě Miloš Machytka perfektně lyže, protože to by taky nešlo. Všechno se to sešlo, teď zrovna vás tady, Tomáši, vidíme v živém televizním záběru, jak telefonujete k nám na program ČT Sport. Jsme samozřejmě za to moc rádi, jenom se chci zeptat, jestli to trochu připomíná to olympijské vítězství, protože v rozhovorech před závodem jste zmiňoval, že mírný optimismus je na místě, ale nechtěli jste být nějak konkrétní, třeba co se týče čísel a ambicí pro Ester Hledeckou. Teď říkáte, že váš bratr Ondřej našel dobrou stopu, to také platilo v Pchjongčchangu a tak dál. Jsou tam tyhle podobné rysy i podle vás? Tak mimo jiné, to je stejné číslo i prva, jestli se nevím. Ano, to jsme zmiňovali a to platilo na olympiádě i ve snowboardu. Samozřejmě ten optimismus jsme měli, ale to se stalo hodněkrát, že jste byl rychlá v tréninku a pak v závodě to tak dobré nebylo. My jste věděli, na kyste zrovna ve sjezdu nebyla v podstatě poražena žádnou švýcarkou ani